holka. A všechno, co může se stát, co může se stát. Na 48. vidím neonovej nápis. No tohle to je osud, tohle nenechám jen tak. Žlutý písmena navodí, fakt naléhavej pocit. Včera jsem byla na drag show, dneska zkusím svůj lak. Pověz mi, co mě čeká, a kdy už budu šťastná. Jak nemám žít v bludišti, když tu nikde není mapa. Yeah.